A zdárek lidi, já vás vítám u dalšího dílu Uncharted Territory 2, tady společně s Trollem. Ahoj. A s Raidou. Čau. Trolle, řekni, co jsme všechno udělali. Jsme docela dost za kamerou a postavili jsme si farmy na všechno a farmu na stromy. Natěžili jsme Takže si na všechno. Natěžili jsme si bloky a půjdeme se kouknout, co jsme objevili při těžbě. Ačkoliv máme farmy, tak pořád nemáme jídlo. Asi tak ne. Tak je. A kde to je? Nakopali jsme si pár bloků. Na začátku, jak jsme se spavili, tak tam kousek odsa. Tak tam je místo. Asi tam, kde si myslím. Jo, tam jak byly ty silverfishy. Tam jak jsme to, no. Jo, tak jak jsme tam ještě proto vedli. Co to je? To jsou schody. Jak to přečampo. Good jump. Jak se lej. Já jsem tam dal našel, no, tam jsem viděl plno spavnerů a to tam pokopali nahoře, nad tím, že tam nejsou bloky jakože se silveřkama. Když se snad pokopali k tomu, tak já tady vezmu ještě jednu uhlí. Já už nemůžu běhat, takže se... Bacha, Rejdo, záda. Záda. Tudy nahoře, Rejdo. Ne, vem to do mé spodem, vezmu to spodem. Jde. Jo, tak fajn. Horem se snad prokopali, ale můžeme jít tady, protože my jsme tady. Tady je ten klej, tak tam za tím jsou... Vypadá to není klej. Tak tam naběhnem. Tady tam nic není, pojďte. Dispenzary, tady, bacha. Proběhni to rychle. Je tam je vajíčko spavnovací. Tak jsem nelestá na ještě kopu. Oba přes to projdou. Tak, tady mám další spavner, osvícený. Jako nebo tady je volna. Oh, tady byla pás, bacha. Já jsem tam skoupil. Mám nůžky, ej, mám super nůžky. Co tam je, co tam je dole? Bacha, já to odkupu, Rejdo. Mám super nůžky. Tak to byla slušná pas. Tam jsem skoro spavnul. Zase byl to Gravelem. Mhm. Dobrá. Která to je? Bílá. Ok, neberíš. Ok, vezmi si ji všechno. Ne, jednu, jednu. Vem jednu, kdyby náhodou jsme umřeli. Nějaká se i hodí, že? Spak s ní můžeme i craftit. Ok, to nebylo zrovna těžký. To no. Jo, tudy jsme se právě prokopali. Tady nahoře jsme trošku těšili. Já mám super nůžky. Okay, tady jsme nemám. Trošku těžili, nejde. A kde se to doplňuje? Dvacha, Benny, uzdrhej. Nevím, monument jsme ještě... Já nemůžu zdrát, já nemám hunger. Ty tady, Benny, já ti něco hodím. Tady máš bramboru. Tady máš dvě masa a tady máš nějaký karot. Zdrhej. A zdrhej! Sorry. Mě popohnu. Trol, kašli na to, pojď, jdem. Tak ještě je toho jednoho creeper, když je po mně. Přece ho tady nejako. Já spadnul. Tak a můžeme se kouknout tam nahoru na křižovatku. Tak bílá vlna, tak to jde. Kde ji půjde odnést? Já ji půjdu odnést. Tak já tak nějakou děl hodit. Benny, já mám když tak jednu u sebe. Já mám taky u sebe. Já mám taky, já mám asi 11. Tak potřebujeme vykraftit ještě postel, ne? O, super, nůžky. He, je. Co to máš za meč? Já mám nůžky. Počkej, jakože chytnu s nůžkama? Nůžky. Já mám enchantní nůžky. Jsou, jo. Na co? Já jsem tady měl i sekery. Sharpness 1, knoback 1, fire spec 1. Hej, tak tu vlnu bychom tady někde mohli nechat. Já tady jednu nechám takhle, postavenou. Nebo dvě. Počkej, tak vyberem si cestu. Dobrý, tak vyber si. My už jsme to... Já bych vzal tudy, tam je nějaký napsáno něco, oh. Monument, tam nejdem, tam je to moc těžké. Tam to vypadá na monument. Tam ještě nejdem. Dáme si tady třeba... Tady po mě zabijat, tak to nejsou moc dobrý nůžky. Tak kam jdem? Máte ještě nějaký žrádlo? Jdem tady. Okay. Jo, já mám u sebe mrkve, dobrý. Ale jestli tam bude další křivatka, tak jdem jinam. Tam je další... Tam je poušť. Ou, ou. Jak to vypadá? Dobře jo, to vypadá. To pěkně. A tam je něco, počkej, tam. Hej, dobrý, mě se ty nůžky neníče. To je monument. Já jsem to říkal. Jo, monument, aha. Hezka, o, tady Česka. White wool, doplněno. A nějaký bloky. Tak to jde. Tady bude ještě další určitě někde Česko. Experience blaster, not... Jo, tady to pojďte prohledat, tady bude nějaký český, to je jasný. A ten glowstone můžeme načerkovat. Tak to je glowstone tady, tady můžeme načerkovat. Potom já mám teďka dost docela. Já to vyberu, ty dispensary. Tam je. Co něch je? Ex botly a jeden ten... Jo, oh, jo, aha. Bacha, zdrej! Aha, to jsem nečekal. Bacha, až vás tím neto. Já je budu mlátit. Kde jsou? Co víte?
teď... hodně je tady docela. Zdraž, dozadu. Tak to nejsou moc silný nůžky. Ale, zdraj! Sakra, tam jich je hrozně. Jo, oni mě zabijou, no. Oh, mě taky, oh. Ještě ne. Zdraj, dozadu. Mě zabijou až za chvíli. Kde se tam berou? Oni se spavnujou. Víš co, když nějakou zabiješ, tak ona se spavne další. Z těch bloků. Taky, už musí být po těch blokách skoro. Jak to upaluje. Uj, jich tam a tak hodně. Já jsem se... Oh! Tady. Ty jsi zapálil, ty idiote! Tady nejde. Bomej vás do rány. Ne, neváhej tady s těma nůžkama okolo sebe, ty jsi nevěstný. Jau! Aaaa, jsem mrtvej! Kolik máš? Ej, půl hapka, no to je dobré. Zdrhej. Já mám 3 hap. Tady jdi ode mě. Tak já nech bržky měl vezat levo. Už se mohli vyzabijet, už jim přiznává baví. Tak, mám regeneraci na sobě. I počurkujem to tady. Kurá, Benny, vem si do háje. Co? Benny, trole, drhej. Benny, bacha. Záda. 2 hápka, aha. Oh, oni jsou tady úplně všude. Nesmíš rozbít blok žádný. Ne, oni se spawnují z těch bloků sami. Ty do nějaký vlák flákneš a ona se spawnuje další. Oh, kolik jsem těch bloků dal, ty vole. Hodně asi. Au, co to bylo? Mene záda. Ty oni umí skákat? To není možné. Jo, oni umí všechno. Oh, tam jich je strašně. Hej, kde se tu perou? Říkám si jich bloků. O, mě už rupuje meč. Chceš ještě? Dobrý, jo, mám. Ne. Jak máš levelu, Rido? Já 13. Já 26. A už nemám jídlo. Já 18. Ty krásu těch je. Kolik máte HP? Já 2,5. Já 5,5 asi. Já mám plno. Aha. Ty to máš na sobě regeneraci, no, já to víš. Už mi došlo, teď mi vyprchala. Tak pojď, už sedněte. Jsem už ještě blbý. Oh. Jsi na to chytře. Bacha, Rido. Oh, já bych... mě vyskočuje. Já bych je zaplavil lávou. Musíš jít nahoru. Tam, kde nemůžou na tebe. Tam, kde na mě... Oh, co děláš? To ukopu, tam, kde na mě nemůžou. Třebuji nějaký trošku jídlo. Trošku já už nemám. Já už jsem taky skoro bez jídla. Mám jenom já jsem mamlas. Tak už bychom mohli ale vyzabijet, už mi to docela štve. Tam nejsou, no. Ou, bacha trole! On to padá! Ou, já jsem poučeně. Super. Já zhebnu. Trhno, dík! No, není zač. Oh my god. No, není zač. Tak poberte ty věci a pojďte se vrátit, jak se to na ně. Poberte mi ty věci a pojďte. No to nepoberu. Poberete to. Dejte, poberete to. Já jsem moc věcí u sebe neměl. Poraž strom. Co tam kácíš, ty vole? Tvoje dřevo. Jo, aha, ty se jenom sebral. Poberete to, Rido. Počkej, nedělej nic. Poberte, už je nezabijte, kašlete na ně, jestli budete zabijet, tak se furt budou spavnovat. Kašlete na ně, prostě zraníte. Právě mě nezabijeme už. Právě, že tu nejsou teď. Tak vemte moje věci a pojďte zpátky. Co ty pačky doma? Radši jenom mačky. No čak, už to je stejně zničený obvod. Neměl jsi u sebe jídlo? No, přijde ten flash, to si já jsem musel. Ty vole, on má 10 mrkví u sebe trolna. Ty říkám, že ho jenom 10 mrkví. Protože tam je nějaká bedna, jste si možná nevšimli ani. Tak ještě vem. A jo. Já to vezmu, Benny. Tak se vraťte, já si tím udělám novou výbavu. Já beru ty šulky. A kamenné věci, nepoberu to, Benny, pojď, vrať se. Ej, tu je melon blok! Já mám taky alpo. Tak ber ho. A kde je ta bedna? Farmu na melon ještě nemáme. Já musím... Motička. Já musím vyhodit tohle. Benny, farmu na melon ještě nemáme. Bednu, mám jo, berem bednu. Ber.
Já do ní dám ty věci, co nepotřebuju a zničím. Máme věci jsou... Ty dávají dost. Já mám něco pojít. Když vezmeš hodně, si přibrali po jednom, ale... Co ta vlna tady robí? To je, kdybychom se chtěli... kdybychom zahrbili. Skladan! Tak to je když tak sebou a pojďte. Čekám tu na své věci. Nevím, že já nevím, co mi dobíš. A, kruci, a já nemám hunger bar. Kde tak, seš? Co mi hodí? Rejdo, čekaj. U baraku jsem. Je tu creeper, tak bach, já ho tady mátím do... Bej zadníma vrátkama. Právě on je u zadních vrátek. Aha, to bych předníma. Rejdo, jo zapol, on po tebe nepůjde. A tamhle je nahoře toho skeleton, to můžeš taky soudat. Ten ti je tam. Já jako já mám 2,5 hunger baru, jo, takže... Tak, pak se tady zahýlil. Tady 5 bramborů, ale já chci 8, aby jsme zbytečně... Já mám redstone, dáme redstone. Tady fakt ostatní, tady. Kde máme glowstone? Sem, tady. Regul, je tady. No tam je ten melon, takže nevím, co si s tím trolem udělat. Já ho pak zasadím. Někdy. Zatím hlavně nežertu. Kam vlnu? Zase to co nejdřív. Sent. Hoď to mi nějaký jídlo, jestli máte něco. Vůbec, absolutně. Já. Zase ty melony. No tak zatím teďka nemám místo, já pak za kamerou něco jdem. Tak já to hodím, no já to nehodím, já to hodím do ostatní. Já se teďkon zkusíme si nabrat nějaký jídlo, když žádný nemáme. Máme nějaký ty, kosti? Kosti, já mám u sebe dvě. Tak zkus na mrkve nějaký hodit, aby jsme měli aspoň nějaký mrkve sebe. A jdem se kouknout další lokaci. Já tu mám moc věcí. Hoď mi něco tady do té čestky, hoď tam tady takové nějaký nářadí a takový. Že si mi něco naháze, já si to rozeberu. Já mám enchantlou sekeru? Jo, to byla na to, tu jsem měl zrovna. Ratara, čekaj, tady udělám pořádek v tom. Sekeru si... Tady. No tak ten meč je úplně super. 5 úderů a rozbije se. Aha. Ono vrací do česky, víš co? No tak co, já ho nebudu mít. No. Dispenser, potřebujeme dispenser. No tak to mám dát dispenser, do ostatních věcí. 12 extra hlavíček. My nemáme šípy žádné? Máme, tak, tady. Ale neber si zbytečně, to je zbytečný. Kde jsou? Bez zbraní. U zbraní, tady. Jo, říkám, já mám luk totiž, tak jo. Tak zatím. Máme nějaké ještě jídlo, máme jenom 7 mrkví. Já nemám vůbec žádný jídlo. Já mám 9 mrkví. Tak tam snad něco najdem. Já se nemůžu sprintovat, nemůžu nic jako mě... Počkej, tady jsou teď bramboly, tak já zasázím. Kolik máš těch bramborů? Kolik jich máš? Máš aspoň jeden? Jo, ok. Tak to je 8, i s tím, co je v čestce. Tak může převážit. Ok, tak do tutý toho. No mi to nechte. Jo, počkej si na to, já mám 9 mrkví, tak já jsem docela dobrý. Já mám 4. A je tam zombík. Je to tam ne. Ahoj. Trvá jde do dveří. Já tam jdu. Tak to ne. On je nerozbije stejně. Obsazeno. Já. Yeah. A další brambory. No to roste pomalu, ale jistě. Vy jste lovili ryby, jo? To bych teď není špatné. Nerobili, jednu jsme našli. Aha. Někde byla česká. Hele, to my vlastně teď ulovíme a i nějaký věci. No. To je pravda. Třeba enchantovaný luk? Aha. Třeba. Žoubený. A nebo sedlo, budeme úplně k ničemu. Tak můžeš si osedla prase třeba. A nebo který máš toho. Kde? Že? Já se bys myslel něco, říkal. Co jsi říkal, Rejda? Už nevím. Tak to jo. To je pohodě. Ještě jedna brambora může mít. Počkej, já mám ještě teďkom 5, tak já ještě počkám chvíli. A ještě jednu dám přepnout. Rejdo, já ti vyrobím druhou postel. Tak, o to. Ok, tak jdem. Počkej. Nemáš brokové trola náhodou? Jednu? Jo, mám. Jednu. Super, nik.
Nemáš mrkvu a držíme v ruce. Nemám. Tak jestli nemáš jako víc jako. Tak jdem? Jo, můžem jít. Můžem. Počkej, já mám všechno. Mám dva meče. Dáte si srandu? Dva meče, tři krumpy. Brnko není. Na to lopata. To nemá nikdo. Není tam jedna lopata. Já nevím, lopatu taky nemám. To nepotřebuji. Taky naberem. Kde jste? Jo. Už jsme nahoře. A je to zombie. Zombík. Jau! Jo. Tak přede mě nelez, oh my god. Já jsem mluvil první, sakra. Víš co, já bych nesprintoval, já bych tam šel normálně. Okay. Kde že ti ubrýdají handlebary, rychle? A Benny se tebou běží. Ne, já jsem chtěl být aspoň u vás, abych se nebyl nějak daleko. Teď jsem já daleko za vám. Tak pojď. Pane Slime, vy tu nesmíte být. Pokud byste tady nechali tu. Jaj, kaj, vezmu ho. Tady. Rukou. Tak kam jdem? Vyber si Raider lokaci. Nadpozemský slad? Anebo... Slad, slad. Oká, slad. Ne, všechny vystřelil nahoru a chci lítat. Ok. Tak si jdem zalítat. Tam budou gasti. Nestraš. Oh, luck. Teď jsem měl totální luck. To zda bude skeleton. Jsem četl ten skeleton. To teď mám lagy. Já musím vypnout pár věcí, moment. Hej, tady něco je. Jo, spawner. Oh, dobré. Help hej, tady něco. Jo, spawner. Kde jsi, Omega? Pomoc! Spawner, zničit. No, zničit, jo, ale já jsem toho Razoru. Oh, to je obrovský. Hej, tady něco je. No. Omega. Co tam je? Oh, beru. Oh. Co tam máte? Ne, počkej, necháme to tady, Raido. Ať o to nepřijdem. A co tam je? Co tam bylo? Melon, XP, slavabičky. Okay, to tam nech. A co bylo v tý Raido, v tý tvý? Ještě tam bylo 16, že jo? Jo, tak tam nechte. Tak. To je pěkný, já vidím slunce. Co to je? Já ho taky vidím, jo? Ono je to tak... Oh, ten Enderman se mi tam nelíbí. Bacha, ať nespadne. Luck. Oh, teď jsem kouk asi na Endermana. Ne, dobrý, nekouk. Ne. Ale musíme tam jak ty tý. Jestli tady bude takhle stát, to asi nemám. Tak já to vezmu hore, Kuna, tam je skleton dole, kuna, to není. Záda! Všude creepsy, okolo sebe jsou všude creepsy. Diva, jedno HP, Vyteč. Ty uplejzové, pryč! Pospěřek brzo! Utek jsem. Já taky bacha tady do zombíci jdou. Tu je česka. Oh, chestplate. Oh, fire protection. Utek taky. Trojka. Ale bacha stojíš na spawneru. Bacha stojíš na spawneru. Já jsem se schoval. Co sem lezeš? Hej, máte někdo torčky? Já jsem si... Já mám dvě. Já mám 54. Ty blazové, sejme lukem, jestli jsi to vzal. Jo, já mám luk. A je proto říkám, aby si ho nebral, aby jsme ho uniknili dva, ale já se potřebuji dohýlovat. Já jsem měl za tou horou jakoby. Jsou to mě dva skeletoni, bych to chtěl pomoct. Jakou horou zase? No jaká hora. Pak nevím jako kde to je. Ne, pavouk, ne! Tam kousek za těma spavou. Já jsem mrtvej! Ne, prosím to ne! Jedno hapko. Tady někde spawner. Pomoc! Jau! Počkej, musím utéct dozadu, abych se dohýloval. Oh, po mě jdou ty blazové. Sakra. Já tam nemůžu jít. Já tam můžu jít. Já jsem tady zastavěný a healuju se. Já jsem taky byl zastavěný a teď jsem v pohodě. To je úplně bombatické. Po mně jdou dva zombici. Au. Jau. Já dostal. Dobro, dobro. Zombi. Hej, kde se ti zombici tu berou, sakra? Hej, česta. Zlatý jabko, enchantlej match. Fel, já si říkám, kde ten skeleton je a on se tady bugnul, no.
Ty vole, za mnou se tady spawnou skeletoni, je? Mě by docela pomohlo, kdybych tady měl. Smite buff a respect, beru. Chcete někdo ty nůžky enchantlí? Ne. Jsou úplně k ničemu, ty akorát zapálí, ale... Já jsem spadl přímo pod... To si děláte srandy. Pod co? Jaj. Aha, pod to? Pod to, váááá. Nech mě skletole, nech mě. Jo, tam. Co bylo v té bedně u těch blizů, bral jste už to? Ne. Ne, tam se dá dostat. Ještě dojde... Ty ve... Oh. Hej, kdo tam spawnuje ty skeletony? Benny ty, že jo? Asi. No a jdou po mně. Ty jsi někde u nich zakempenej a oni jdou po mně. Já se musím dohealovat. Mám 3, 2.5 HP. Super, já už jsem tady zabil asi 18 skeletonů. Já taky já zabijím hodně. Tak mi dojde meč. A to není zrovna super. A máš ještě jiný? No jakože mám, no ale... Ještě jeden, zlatý. Tady není, že já nevím, kde je spawner. No, jo, tady, i tady. Já už mám ten spawner. Jde. Hlavně nebouchnout Endermana, hlavně nebouchnout Endermana. Hlavně neumří, hlavně neumří. Oh. Oh. Fuj, půl hápka mi zbylo. Hoho. Dobrý, žiju. No pojď, skletone, pojď. Jo! Pojď, pojď, jo. Hej, zlatý jabku asi nemám žrát, co? No, můžeš to zkusit, ale nechce. Tak jo. Ne, skletone, ne. Ty, na mě se blaze, kurňa. Je, pavouk, co hoří. Ej, je. Je, pavouk, co zhoří. Tak hoří, ty zhoříš. Já se vidím, že to hoří. To bude ještě zajímavý. Nevrátíme se zpátky. Ne. Bo takhle nepřežiju za chvilku. Jo, odkaď! Blaze, no kamaráde. Ten... Jo, ani neviděl. Tam je víčka. On mi, jo, je tam, já jsem ji viděl, já jsem potom si chodil. On měl na dvě rány, ty vol. Já. Tak jo. Tak si dáme znovu za spawnu. Super. Nepůjdete tady ke mně, nepůjdete. Máte za... Máte za... Máte útrum. Tak. A ty tam skakuj, jak chceš. Tak musíme na to pomalu. Au. Nebo rychle. Ty blazeové, oni jsou, ten spawner je pod tou čestkou. Já jsem šel na double BT, já jsem šel k monumentu. Oh my god. Co jste? Skořte. Já jsem spadl mám ke creeperovi. Ty kráso. Raido. Oh, Raido, nemáš nějaký jídlo, jsem za tebou. Jednu bramboru. Já nemůžu ani běžet. Aspoň tu bramboru, já si doběhnu pro ty věci. Já tam jídlo pak mám. No, tak teď jsem si do... Ej! Já už se netrefili. Takej parkour jste. Oh, tady je vička. No a jsem mrtvý. Já mám 4 kluky. Vička, zombík a to jde. A to se nedá. Schoř, skeletone. Tak. Raiden, nemáš u sebe 2 meče? Mám, ale ten první mi úplně zhrupne za klíčku. No tak používej ten druhý, protože jeden mi list učíš. Já se tam bez meče nedostanu. Oh, tady je creeper na mostu, to je super. 2 creepři dokonce. No pojď. Tak. Tam je spawner. Je to spawner? Je tam spawner na ty blaze pod tou čestkou, ten musíte zničit. Někdo. Takže mě nevidí, ale vidíme skvěle to nějaký. Aha. Jo, on stříl po mně blaze, aha. Já jsem šel sebou, k monumentu. A odkáč. Oh my god. Jo, tady. Oh. Jeden, můžeš mi dát zase brambu, ne? Oh. Aha.
Enchantly match, dohaj. Jo, já jsem skoro v lávě, Co je ty čestce? No. Oh, tam je věcí. Jaký? Ty čestce. Jaký? Aha, u těch blazů. Jo, já jsem se do ní koukal a sestří tam mě zabíhal. Taky běháš asi spawnu, nebo seš se spawnu? Jo, taky nespawnu, jako stojí. Já jsem na tom mostě, nebo co to je? Jo, Rydu tam stojí a čeká. Já nemůžu dále, protože tam je to, tam je skleto na mě čeká. A máš meč u sebe teda? Dva. Mám, no. U, blaz! Tady ty creepři jak to hlídají, ne? Kde? No pojď. Au. Odkud? Benny, ty máš svoje věci? Ne. Já svý taky ne, já jsem se k ním ještě nedostal. Já jsem s ním umřel v lávě. Aha. Já je nenajdu. Já to schytal od blize. To si zase já je najdu. Tak pojď za ten kopeček, tam jsou věci, tam jich je hodně. Jakoby tady napravo, úplně napravo. Bacha, skeletony tady. Dobre. Ej, jo, hodně meč. Look! Pojď mi ten meč. Tak, já to zkusím tak. Máš tak nějaký ještě něco, čím už mladit. Počkej, já ti sestřelím, trole. To je super, že se střelíš, ale já potřebuji ty věci. Takže běžím. Au, ne, prosím, neuchoř, dobré. Oh my god, už jsem tam byl. To se nedá. Čekej, trola. Bacha tady na ty creepy, na tom mostě. Ale. Tady je hodně, já tady probíhám. Pouze dělá ještě tovou, to je super. Ten tě zastavím. Ok, tak zastavím. Dobrý, on jde po tobě a mě nechá. Jsem ho probíhl. Tu mám jsem mrtvej, ale rozumím jsem spavit na blaze. Jo, dobře. Já si počím tvoje věci. Jsou tam mezi skletenama, takže jako... Tak tam se dostaneme snad. Jako kevčině na tebe, já to jenom v pohodě projdu. Oh, tam je mobů. Že bys si skočil domů? Krás. Jo, mohl bys vzít nějaký meč. Dobrý, všichni jdou po tobě. Tak to je super, že jdou všichni po mně. Kde jsou ty věci všichni? Ježiš, my nemáme žádný meč. Doma? Jo. Kráso. Já žiju. Já ne, já jsem už tam, já mám lagy. Mrknu na jo, tady jsou nějaké mrkové. Jak mám FPSek? 60. Já mám 118, jo. Ty vole, tebe už to povoluje dál, jo. Jo, já nevím proč. Jak to? Záleží asi na velikosti mapy, nebo já nevím čím to je. Ty! Já nevím, mě to prostě víc než 60 metrů. Sakra. Je to teda teď já z mě asi nemůžu mít nic než 60. To není tím, že mám třeba jinou verzi už. Já mám 80. A jakou máš? 1.73. Aha. Jo, ty hraješ 1.73. A to jako když máš 1.73, tak můžeš hrát i na 1.72 zároveň. No. Na tak server. Jestli ty máš 1.72 a já mám 7.3, tak asi si to... Já jsem mám las, já jsem se... Teď šel ten pavouk po tobě, já jsem ho zase oběh. My jsme si to vyměnili. Mám 3 pšenice. Čekat tu zombie, teď má. Je to seš doma. Mám 29 brambor, které nechám vypálit. Oh. No tak my tady budeme, my se tady pokusíme s Benem sehnat ty věci. Hází, jde po tobě vička, Benny. Já jsem asi šel o ty věci, nebo... Jo, tady jsou. Dobře, no. Dobrý. Já nemám meč žádný, doháj. Já meč mám. Mám torč, ty vole. Máš torčky? Torčky mám, no, 52. Tak přijď na ten kopec. Je tam za tebou. Já tam se zkusím sestřelit tu věčku, tak jo, tam se si. Osvít to tady, tady ten ruček osvít, tady. Tady. Už tu za váma. Ok, na tady. Oh, Blaze. Sonar tam v rohu.
Tady máš nějaký žrádlo asi na něco? Já mám 5. Já už nesu 30 mrkví mám. Já tak zase počkám spíš na to. Jo jo. Oh, skvěle to. Kudy ho sažujem? Nemáš nějaký meč? Jo, nesu, mám 3. Chytej. Kde jste hoši? Tady. Na kopečku, napravo. Na pravý straně tu máme obsazenou dobře. Hej, kde? Hej, ta Česka vybouchla? Asi jo. Tak to je super, tam byly zlatý železný meče. Jeden železný meč, ne? No, železný meč a ještě pak nějaký další. Dvě zlatý javko, myslím. Rino, máš torčky? Pacha. O, po kom je ten Enderman? To Endermana. Jo, Raido, dáš mi to jídlo. Mě by zajímalo, po kom jde, ale myslím, že po mně. Jo, dám, počkej, já ti. Pojď tady. Jo, pojď tady, tady to máme ostatní. Pak skeleton nebo nás. Házej, mě je taky něco. Tak to vyčerpáváme. Poděl se. Jau. Mrtvej. Hej, tak se poděl se. Poděl se. Nemáte krumpač ruší? Jo, mám. Mám ale rozbitej úplně. No. Nemáš nahradit? Kde seš? Za tebou. Oh, tady je skeleton. Spadí. Mar a Blaze! Oh shit, nesej mu a jsem mrtvý. To přežiješ. Nějaký bloky, dobrý. A tady udělám nějaký domeček, do kterého když tak zaběhnu jenom prostě před sebe a nám blok, aby ty věci by se nerozletěl. Spa? Počkej, já se tam k němu dokopu a ze zadu z ničeho to spawnu. Tak? Dost zajímavý toho. Tady to ti zadělám. Já zabiju toho Endermana. Uh-oh. Co ba? Hej, Rido, nemáš nějaký torčky? Nemám vůbec, ani jednu. A Benny, ty? Mám 43. Tak já tak nějakého hoď. Tak pojď za mnou. Kde jste? Tam pořád, pravokrát tam kopám ve zdi. Ok, a ty Blazeové tam dělají co? Spawnujou se. Já vůbec nevím, kde mají spawner ani. Já jo, akorát nevím, kde jsem. Jo, oni ho mají. Ten je takový vzadu na té stěně. Sakra, mě někdo zavolal. Já jsem si dát nerušit. Jo, ty jsi tady byl, aha. Dobrý, já jsem sundal ty blaze. Ok, já nesundal, ještě je tam jeden. Jau, hořím. Já taky. Benny, máte ten spawner? Naše ne. Já vůbec nevím, kde je Benny, poraď mi. Někde tady v rohu. No, tak to je super. Jo, co jde? Tu nikde není. Já taky nemůžu najít. Tady někde byl, já jsem viděl, jak se spawnou. Tady. Já už mám taky, tady je víc. Dobře, já ho mám. Co ty, Benny? Já taky. Okay. A to je na skeletony teda. Skeletony tam ani nespawne nahoře. Už jsem ho zničil. Nahoře nebo dole? No, už jsem ho zničil, oni se spawnuli a dřív ještě chvilku předtím, než jsem to zničil. No, tak to vypadá dobře, teďka to vypadá docela dobře. Ale strašně jsme rozvěc. Ale to bude jenom dobře, tak. Tam je TNTčko, bacha, naspawnere mi TNT, tak bacha to. Je tamhle. Jde jako když začne motat spawner. Tady spawner, bacha. Já nemám kropy. Osvětlí ho. Já nemám torčky. Tak ho znič. No. Jo, hoď mi nějaký. Procentrol. Rido. Já to nemám. Nemáš krup? Někdo? Už ne. Jsou jenom jeden. Je tam je okay. Blaze spawner, to je Blaze spawner, doha je. Tak se k němu nepřibližu. On už se ale točí. 50 FPS a lagy jako svině. Já to mám. Asi. Já mám 60. Ať to spawner! To je spawner, nič. A tady další. Postarajte se o něj, já ho zničím. Dobré. Jde nějaký creeper. Já jsem, jak se všichni odletěli. Já jsem zase spadl do lávy. Jídlo asi už nemáte, co? Co to bylo? Slyšeli jste to? Jo. Rido, nemáš jídlo ještě? Mám, co si? Dej mi něco. To tady jde, to je spavner do čeho? No, skeletonu, dělej. Ej, já můžu. Zdrhni! Oh.
Vy jsem neměl ty lagy, ty vole, teď, oh. A já jdu na 60 FPS prostě a... Vlastně ty jemčko. Bum! A to se laguje asi tím, jak to hostuju, co? Ne, mě se to ani nelaguje. A tak já to hostuju, víte, jak se to tam spawnuje. Jo. To bude asi tím. Jau. Oh, já mám nůžky. Taky nějaký enchant. Já jsem vevnitř. Pojďte nahoru. Do horních pater. A my to čistí tam. A znižil si dole ten spawner zombičí. Jo, ten jsem udělal. A zas mi věce. Jo, no nějaký mám. Jakž tak. Jo, nahoře je vlna. Purpurová. Purpurová vlna. Dokonce. Mám utéct? Já mám jenom TNT. Jak ty lampy jsou? Zapojený. Jsou žárovné. Zdrejte! Pryč! Krejte mě. Tu jsou pece, tu jsou dispensery, tu jsou knihovny! Oh. Ber knihovny. Ber knihovny. Oh, tady je TNT! O to bouchne. Jau. Těsně blok přede mnou bouchlo TNT. Těsně blok přede mnou to přestalo bouchat. Hej, to je dobré tady tohle, tenhle systém. Čeho? Tady jsou skalety. Je to žestka! Oh, lala. Mám 3 netr varty. Čemu na to je? Jo, můžu si vlastně dělat. Můžu si já pouštět. Když nevím. Ale, dobře. Tyhle, jsem se tak blbě jde. Oh, a hořím, super. Co mě zapálilo. Oh, já jsem našel další křižovatku. Kde vy tam máte hoši spavner? Já nevím, já už mám volno, můžem jít domů. Tu máte spavner, hoši. Můžem jít domů? No, to jsi mi řekl brzo. Ben, já jsem za tebou, pojď za mě. Pojď za sebe. Počkej, já beru věci. Okay. Víš o tom, že vedle tebe je Blaze? A střílí. Jo, vím o něm. A o mě. Ne, on je po mně. Super. Pomoc! Je tady, trola vzadu. Tam dole, tam je další křižovatka, Pak letí farbo. Oh, lagy. Dvě a půl lagy. Jau, já jí dostal. Benny? Pojď sem. Pojď sem. Počkej. Já mám 3 hápka, počkej, já jdu tady dolů. Pojď sem nahoru. Já jsem u Rejde. Já se těle. Co je ten sprašupaj? Nic už. Já jdu k vám. Nevím, jak se s námi dostali, ale jdu k vám. Požebřík. Au, těsně po mně vystřelili. Nemáte někdo, jo, já mám. Co dělá ten prašupaj? Už nic. Je v té bedně, nic. A co bylo tady? Rejde, co bylo tady? Tam byly noty blky a spawner skeletonu. Tam nechoď, tak nechoď! Tam nejdu. Musíš jít, musíš hodit. Já mám dobrý match, zen zlatý, ale celkem dost dobré. Hej, ok. Já vám každému dám jednu volnu, aby jsme aspoň jednu zachránili. Tady máš jednu ty Rejde a tady máš jednu ty. Mám. Já mám jednu glass bottle? Tak máte někdo krom páča, potřeba aspoň krom pěnem. Jo, mám. Ale takové jedna. Nějak čemu je jedna. Aspoň něco. Jdem nahoru? Počkej, vyběhnem nahoru a tam tím směrem. Jakoby ne, za nás. Nás. Pojďte za mnou. Tam je to, tam už je to v pohodě. Tak tady za to umříží. Tam s tím směrem je křižovatka další. Takže tady vlastně si musíme udělat nějakou bezpečnou cestu. Takže já bych tady udělal nějaký... Tam je další křižovatka. Jo. Další 4 lokace. Tady bych udělal nějakou bezpečnou cestu a probůral se prostě krz jako krtek. Ej, to prostě nějak to a udělal bych rovný. Tu je Soulsand, hoši. Vacha, střílí ten, Blaze. Benny, já bych to právě takhle prokopnul a... Vem Soulsand, můžem pěstovat Netherwardy. Jo. No tak a my už nějaký máme doma, ale. Soulsand? Jo, on byl v tom jezírku. Tam jo. Za, tam pěstujem. Jednu a vezmu 3. Jo, takhle, a tady bych prostě udělal nějaký... Máš ještě trošku jídla, trola. Nemám jídla. Rejdo. Já mám, když tak, jenom ale trochu. Můžu ti dát tohle, koukej. Okay. To... Jedno, co mi dáš, ale když se ženu. Nic si toho nemá, fakt, sorry. On mi dá, a dobrý, z toho masa se aspoň vyhýluju, já jsem potřeboval se vyhýlovat. On mi dá, vole, co mě zabíjí, no tak... Ale přidá ti to Hunger Bear. No. Ber to pozitivně. Pojďte, udělám si tady nějaký... Uděláme si tady nějaký bezpečný tunel. Aspoň, že máme ty věci, co tam byly na začátku. Tak nahoře to vypadá zajímavě. Nahoru pak nejde. Benny, kam lezeš? Ještě tam nelez. Tak jdem zpátky, ne?
No jdem, já dělám tunel bezpečně, protože jsem ještě budeme muset chodit, jo, tady, jak je ta křižovatka, tak jsem bude muset. Myslím, že to bude stačit tako. OK. Tak jeden jděte dát vlnu do monumentu. A další dva do jedna. Dobře ty. A. Tři hápka mám. Já mám počkej, pomoct. Já půjdu před tebe, jestli chceš. Já dokonce taky před vás. No to běž. Musíš proběhnout kolem nich. A já nemůžu běhnout, jo vlastně můžu. Ale má creeper. Jestli mě strefí dolů, tak je po mně. Pane creepře. Nahoře. Láva. Udělal jste nějaký schody aspoň, abych mohl jít nahoru? Ne, my druhá je, já teď nemůžu běžet, mám tři apka a tři hangrbary, pojď přede mnou. A, Ben, za tebou. Jo. Hej, tak byste to tam udělali výborně, jak se teď já mám dostat nahoru. Díkej. Tak vezmem ty věci odsaď, ne? Jo. Super, oni mě hodili do lávy, help! Vraťte jak se. Help? Vraťte se. Čeká. Já mu pomoct. Já už jsem vlast nahoru, dělal jsem si schudky a zombíku blbem. Větší sklo měl to. To je spavner z Platonu, tak ho zničíme. Tak jako jo. Tak mě zombíku. Já tady dělám takový schudky, jakože. Sorry, já tam akorát dal blok, já jsem si zase tu vám. To jsem mi schválně pustil, tak na zombíky tam. To je super, já jsem si schválně zastavím. A u creeper na rozcestníku to není dobrý. Tak já ho sunám, až já mám lok. Já mám lok. Jau! Se svým raidu. A jo, já to už bude začít pro dnešek. Jo, dojdem domů. Počkej, kde je monument vlastně? On je kde? Tady, já už to tady mám. Rejde už, jo, rejde. Benny už tam dal on. Jo, monument. This is where your place broke. Máme dvě vlny na monument. Já toho doplním. Já už jsem to tam dal. Jo? Aha, dobré. Já jsem tam trole zasadil ty melony. Takže za tenhle díl. Jsme to udělali dvě vlny, tak to je hodně dobré. Tak to asi ukončíme, no. Jo, já bych se taky rozloučil. Tak tady na mostu. Tak počkej, tak doběhne všichni do baráku. Jaj, on skočí z těch schodů, jak tam jsou dolů. Jej. Je chytrost. Já nemůžu projít dveřmama. Když se jak bugly dveře, já nemůžu projít. Už, jak se tam štelovat? Já se fakt nemohu projít. Yeah. Tak dobrý, melony jsou zasazené. Ok, tak to dobré. Vlnu mám tak kde? Vlnu hoď tady. Mob dropu je dole, ale dej kamkoliv. Soulsend, ten máme v cených blokách nahoře. Ten vem a zasaď. No tak to já. Co mám zasaď, teda co mám vybun mílovat, markéř nebo brambor? Tak se nám rozloučit, pojď. Počkej, já tady trošičku ještě uklidím. A mám knihy. To je to čip. Zemík ten. Jo. Jeden ten. Mám drop. A... Tak pojď, Bene. Jo. Já tak půjdu tam. Asi. Moment. Maria. Jak každý má čas oblečení. Tak. No, tak se asi rozloučíme. Povídej, trola. No pojď trol. Tak povídáš to. tak jo. Tak čau. Příštího dílu se těším. Zdar. Čau.